Co? Šukám ti mámu polsky. Vyruchám ti matku. Vyruchám ti matku, až dojde. Jak tak. Až dojde. No, až dojde. Až dojde. Like, if you say až dojde, it's like you come, not the mom. So like what? 5 fucking seconds, bro? Je, jde to. Počkej, dám si banán. A chceš to tím kolem už třeba, nebo tak něco? Počkej, píčo, dám si banán dotočit. Takový se tam není. Jo je? Dobrý. Točím kolem, OK? Točím pro koho? Harry. Yes. I will to. OK? You have. Zabíjíš kanony? Ne, no, you can't naučit sebe. Chápeš? Now, I'm touching for Honzi. OK, Honzi, pojď. Vicky. Já nemůžu, jak se to řekne, točím. Hraj si točím. Co mám, to není pro mě, že ne, vole. Je to pro tebe, máš k hovnu k piči, nemůžeš jít tam dvě, že ani inhibitory. Tak to je hodně k hovnu k piči, vole, to je, kdo to vymyslel, pičo, jaká kunda vyjebaná. na botu. Nesmím mluvit. Yes, nice! Pro Filipa. Kdo to je? Já. Ne, to chci já, prosím, ne, to chci já, prosím. Ne. Prosím, to chci já, Filipe, nabízím ti to. Já nechci k hovnu k piči, vole, už podle názvu to je k hovnu piči. Znám to tady jak z boty. Tak já mám to úplně nejlehčí, ne? Tak já mám mi teda. Já nechci, kámo, to je pičovina. OK, a nemáš pudré hovno. Ne, ale já mám mapscale na 100. To je piču úplně v pohodě, co ti jebe. Právě, ale on to má koukal na minimapu. Aha. Máš manažera. Je to manažer. No. Někomu dá úkol. Ne! Komuž má Filipe! Komuž má... ne! OK. Ne! Tak Filipe, doufám, že si to užiješ v té jungli, ty stračko, kámo. No, jelikož ale ten až ve startu. Teďka ty na to je serem, až ve startu. No, však neboj, až budeme hrát hru. Jo, tak ty si první komu řeknu, ať se zabije 10krát. A nedáme efekt. To bude můj úkol, vole. We are in Big Kunda. I meet a girl. I said, girl, you're looking fine. Then she pulled out a penis that was twice the size of mine. Woo! Amazing, I know. Ne. Jelikož jsem manažer, tak říkám, že běžte všichni na svoje linky. Všichni na svoje linky. A žádný líš pro junglera. Pane manažer, můžu smajtnout Kempa junglerovi? Čuráci mám nad váma moc, ale tak se mi to líbí. Battle, vyslechni mě, smite battle, smite battle. Co? Ty si děláš? Smite battle má smite, jo? Co je smite? A co s tím jako? A jo, je smite battle. Kdo to smite nemá, tak to má, vole. To je kokot. To smite moc brzo a nečekal jsem to. No. Jelikož on vede na midu, tak si běž dál nechat jeden turret hit. Dobrý, kurna, do piče! Ole, monge! Nechoď na mid, Filipe, nechoď na mid. A Filipe, vynech Redko a Kraugy a pojď gang. I have 700 ping, do piči. Dobře, hezky. A jo, rozumím ti, Filipe, ovšem. Pomoc! Nepomáhejte midlanerovi. Co za questy, kámo, ty nás sabotážuješ, ty pičo! Nech Sveinovi kill. Kam? Svein! Go kill! General, and he said that vole, nechat you kill, chápeš? To je docela jako autismus MP3, docela je to. Kokot! Hezky, Filipe! Za odměnu se půjdeš teďka zabít po taverku. Kde? Filipe, běž po taverku. A stůj na místě, Filipe, v té ultině! Neutoč na něj, stůj na místě. Ty bys se to mohl říct, že má tak málo. Jak bys ohodnotil moje zatím velení našemu týmu? Velice dobré, nemůžu si stěžovat. Jo, tak běž do enemy jungle zabít Blučko. Nego, běž pryč. Běž pryč.
Já ti jdu, běžo. Investuj, vole. Jo, vlastně nemůžeš. Má flash nebo ne? Když má flash, tak zakrákohej. Jestli nemá flash, tak udělej, vole, lesní vílu. The fuck is this damage? Prostě já nemůžu, já nevím, pičo, já nejsem Noeova archa, abych tady tahal zvířata do piči. Hovno. Děláš si piču. FF, dejte FF, jdeme na to, tam fakt není nebyl, to je zbytečná ztráta. A nedáme FF, to bude můj úkol, vole. The name of the song. Why you trolling like a bitch? Ain't you tired? Trying to suck a court and it's probably a minor. They not like us. They not like us. Yo! He's like he has 69 got 8. He has to stay their ass inside 8. Roll the last up like a fresh pack of za 8. They not like us. They not like us. Dřevěna. Palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, vomit on the sweater already. Mouth spaghetti, he's nervous. On the surface, he looks calm and ready. Drop bombs, keeps on forgetting what he wrote down. The whole ground goes so loud. He opens his mouth, the words won't come out. He's choking how everybody joking now. Miluješ tu hru, tak hrej, jedno jestli zníš blbej. Zapni si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Nazbírám si nějaký dříví, hned ho mám 64. Zapnu si Minecraft, hranatý bloky jsou prostě nej. Jasný, takže on je kokos. He lost the game. English or Spanish? Primo esta neva esta gay. Jak se podívám na druhou stranu radši. He lost.